Zaměstnávání lidí v exekuci by se už brzy mohlo zjednodušit. Podniky totiž nechtějí dlužníky s exekutorem v zádech najímat. Je to pro ně složité a vystavují se riziku sankcí. Jenže nedostatek lidí na trhu práce teď žene některé poslance ke změně zákona, aby se firmy lidem v exekuci nemuseli vyhýbat. Tahle agentura zprostředkovává práci lidem z Prahy a blízkého okolí. To znamená pondělí, úterý, středa, čtvrtek a vždycky ty směny jsou od 9 do 16 hodin. Se zaměstnáváním lidí, kteří jsou v exekucích, mají bohaté zkušenosti. Brigádníku ročně přidělujeme zhruba 2,5 tisíce s tím, že 30% těchto brigádníků má exekuce. Na jednoho vychází hned několik exekucí. Bavíme se o zaměstnancích, kteří mají třeba 20-30 exekucí. Na tuto agendu už tady vyčlenili jednoho člověka. Nám chodí denně zhruba 25 až 30 datových zpráv týkajících se těch zaměstnanců v exekuci. Jenom to samotné zpracování denně zabere zhruba 2 až 3 hodiny. Některé podniky proto nechtějí lidi v exekuci vůbec zaměstnávat. Firma musí počítat správnou výši srážky ze mzdy, dokládat přehledy o příjmech a posílat informace, kdykoliv si o ně exekutor řekne. To všechno stojí čas a peníze. Ještě letos by se poslanci mohli pokusit o změnu. Například tím, že by vznikl registr exekucí. A zaměstnavatel by v případě, že má někdo víc exekucí, komunikoval jen s jedním exekutorem. Že by další exekutoři se ptali toho prvního v pořadí, tak, aby ten zaměstnavatel s tím neměl žádnou práci. Na novele spolupracuje i Ministerstvo spravedlnosti. Návrh zatím nemá konečnou podobu. Aby zaměstnavatelé s lidmi v exekuci měli co nejméně práce, v mnoha evropských zemích existuje takzvaný chráněný účet. Ten je i u nás, ale nefunguje. Podle některých je hlavní problém v tom, že někteří lidé se exekucí zbavit nechtějí. Je zde samozřejmě velká část zaměstnanců, u kterých jakmile dojde k těm srážkám, jakmile vlastně exekutor nám zašle ty exekuční příkazy a my to začneme ty srážky provádět, tak ten zaměstnanec se rozhodne, že skončí. Návrh změn by ještě letos měl jít na stůl poslancům. Petra Jaroměřská, CNN Prima News.